přemýšlivý, pomáhající, aktivní, cílevědomý, mající rád druhé. Ne, byl jsem hrozné dítě. Dokonce tak hrozné, že když jsem se stal učitelem, tak mě moji kolegové, kteří mě kdysi učili, přáli, abych měl co nejvíc žáků, jakým jsem byl já sám. Toužil jsem strašně umět hrát fotbal. A to fakt neumím. Protože česká politika trpí nedostatkem osobností, za kterými je vidět nějaká práce. Za vašimi starosty je vidět ta práce. Oni jsou ostřílení borci, oni ví, jak na to. Naše hymna je Píme, píme suvatinu, ale až po vínu. Suvatina je naše minerální voda. Se zelím. Moje žena dělá úžasné zelí. Umím jednat s lidmi a myslím, že vím, co chci. Mám vizi, jak se má posunout Zlínský kraj. Petrovo poslání je zlepšovat školství. A to ve Zlínském kraji je skvělé. Jako hejtman udělá Petr ze Zlínského kraje špičkový kraj. Přijďte 2. a 3. října k volbám a volte starosty a nezávislé.